Dobrej. Nazdar. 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 Nazdar, čau. Čau. Co ty tady? Co ta, já co tady? No, tak hele, já. Ty se hubnu, viď, hubnu. No já taky, čeče, já jsem to vzal do svých rukou, víš. Jo, jo, já jsem si říkal, že vypadám jak Zachraňte Viliho dvě, viď. Jo, jo. Tak prostě s tím musím něco dělat, ale fakt jsem se u toho Já hubu. Taky, furt žrádlo, stres do toho, ale mi už toho nebylo dobře, víš. Hele, já když si představím, jo, jak jsem žil, jo, to prostě ty mejdany, no. Mejdany prostě, chlást, kořálka, chápeš to, babi, teď to všechno jelo, jo. To bylo hnusné. No, to je odporný život, já ti úplně rozumím. Ne? Já se s tím seknu, víš, klíčky, víš, jomty, kolo, hlavně kolo a furt jedu na plno. Já taky, já ho mám venku teda. Jasně. No, je. Ale poslouchej, něco, že bys ho mohli dát, ne? Mě se úplně lepí, já mám v hubě. Pane vrchní, máte ty jontový nápoje, ty energetický? No. Nemáme. Co říkal, že nemá? Nemá, no. Já nevím, tak co, musíme něco, ne? Tak mi dejte vodu, ale radši bez bublinek, jo. No, hledajte, ale víte co, já si dám s bublinkama, když je neděle víc, tak bubli, bubli, bubli. Jasně. Víš, nebudete? Slyšel jsi, ty vole, ještě jíst, jo, když jedeme na kole, tak... Vy se nechápete, jo, nechápete, prostě jakou štreku máme před sebou, prostě to je, to jede, se balí ty kilometry. Můžete dobit vy tady, no, ale tak nechte to tady, my se koukneme, jak tady se vyžíráte. Se pokocháme trošku, no, ale mrkni na to. No jo, samý. To je odporný. No, tadyhle ten zeleninový salátek třeba, víš. Ale počkej, ale tadyhle, jo, hermelíne, ale bez. Jo, jenom no. Tak na ostro. No, ale to bych možná co? Počkej, ale tohle přehlíd asi, viď, hele, bůček. Nekecej. Bůček, bůček, člověče, bůček. Křen, hořčička, peče. No a tě, no, no ne, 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 hochu, počkej, ne. Počkej, počkej, já tady mám takovou pomůcku, víš, to je mapa. Mapa? To počkej, v mapě je o jídle? Kalometrické tabulky. Hned se mrknem, no. Jak dlouho by trvalo spálit... To podbe, bůček, podbe. Bůček. Bůsty, bůček. No. No ale. No. V Počernicích je to venku. Tak dvakrát. Dvakrát. Dvakrát bůček, jasný. Bezpečí víčka, jo. No jo, jasně, tak to je parádička. Tohle je užitečný, člověče, víš? Jo, ty na tomhle teďka jezdíš. Jako. Jo, já tadyhle se kouknu, co já rozumíš, sojovej klíček, dvakrát šlápnout, jo? Jasné, to je bomba normálně. Všechno tady máš. Jo, že tam jsi bučka, nebo ne? Není, čeče. To je doba. Já se tak těším, až to se rozjedu. Ale já ti můžu říct, že opravdu se cítím teďka výborně. Já taky, cítím se výborně, ale teď si říkám, člověče, tohle to mě trápí. Jo. Když jedu a frknu, tak se to všechno na mě vralepí. Jo. No. Já už jsem nějaký plexy si budu muset. Když se potřebuji vylej, tak už to umím i po rámu, víš, takhle. Jak to dělají v pelotonu normálně? Ne? Předjížděl mě motorkář, ale utíral brejle celou zíš. Jezdíš tak rychle, jo? No ne, ne, tak na babetě, víš. S tím bučkem, sakra. Co? Musíš počkat chvilku, ne? Jo, díky. Trošku na servíru. Bučíček, trvává. Takže vosič do počernu. Jo, nechte to. Poslouchej, to... Jo, ještě tady ty vaše... Počkejte, ale ono zase já vidím, že hezky prorostly té hovadina, ta voda. Ale já nevím, to bychom měli co? Počkej, já... Jak tam je malý, jak si stojí malý? No, špatně, ale... Na velký ani nekoukám, ale malý... Benátky. Ty vole, to se No ne. Do Benátek? Na dýzerou. Jo, tak dvakrát. Jo, dva zrzouny, no. Malý, no tak se aspoň kouknem do Benátek na dýzerou. Hele, a kolik ty toho v sobě tak jako máš teď? No ne, já pivo nechlastám teďko, jak jezdím, tak vůbec. Ne, počkej, tak já si myslel jako kiláky, víš, jak je... Jo, takhle, já takhle. Co? Ano, tak, já mám takovou trasu, víš, oblíbenou. No. Já to vemu vždycky jak je Počernice. No. Dolů jako tam, tam je padák jak ho, no to je strašný. Ten mě bere, hele, ten mě bere, na volobek, rozumíš, no, ale zalehnu a pak zas, no to je horší. Já se chytám nákladňáku, čověče, to je jo, dobrý. Jo, pak trosky. Počkej, na trosky? No. 100 kiláků. No ne, hrát trosky, kamarády potkám. Já, takzvaný ampuťáky. Ty vole, jasný, jezdí náměstek, ty vole. Ty vole, jak špum do přehrady, ne? Už to neumím, tak nesedám na kolo, bereš to. No tak to je samozřejmě. No jasně, to pustíme, ne? No, malinko. Malinko? Jako ty to bereš takhle, člověče, jak si dlouho ne? No, mě odčera hubě, vole. Odčera hubě, hele. Hele, já si tady odklím kousek toho libovýho, jo, aby to prostě, ale totiž zase je slok. Kdo maže, ten jele, co? Ha, ale jede.
Můžeš hrát ještě tři, to jsou jenom počernice. Hele, počkej, to pivíčko, to jsme říkali, to jde? To je... Co? Pivíčko, ano, už ho tady máme. Musel udělat pěnu, no. Tabára. No, děkuju. Benátky přijeli. Jo, počkejte. Pivíčko už tady máme. Víte, my bychom možná ještě... Něco nějaký předkrmíček. Nějaký malinký, ono, jen tak něco takové jako... No už si to načal, tak... To ne, mňamku. No ne, to tlačka, ale tlačenka. Dejte nám sem dvakrát tlačenku, chleba máme dost, ještě jednu ošatku. Jo. A můžeme začít, jo, taková tláča. To je parádička. A ještě jednu malý. Ale ještě jednu malý, ale fofrem. Fofrem, viď? Fofrem, páč, my jsme v sedle, rozumíš? Jasně. My nemůžeme vystydnout, vole. Já už mám 170 jenom, Že se kopla pumpa. Ale není cíklo jedno. Podívej se, já ti to řeknu takhle. Ten lístek tady se, ten už nám prostě žádný dobrodružství neposkytuje. My jsme ho vzali celé. No jistě. Já ti řeknu, prostě ta jízda kole má úzká... Děkuji. Za málo. Ona má úskalí, chápeš to? Já dřív jsem z neděli nevěděl co. Čili já jsem byl doma. Na chili con carne. Mám rád. Stará vařila, no já jsem žral. No a od té doby, co jezdím, tak jsem jenom kvetu, vole. Podívej se. Bereš to. Já tě mám rád. Starou ne, tebe jo. Ne, prostě já přijdu. Čechy jsou krásný. Jak se říká, když sedíš na kole z toho sedla, to je přísloví, že jsou nejkrásnější ze sedla kola. Čechy, já už se strašně těším, až vyjedu z těch blbých počernic. Ne, jak jsme na tom s těma kiloma Maďaurava? Kdy to spotřebujeme, tohle? Tohle jsme stláskali. Nám zavolal bracho. Počkej. Ty vole, to není dobrý. Jasně, mám se nám to napít. Když dneska dojedeme do Los Angeles, tak jsme na nule. Jo, počkej. Bereš to? Hele, já to beru, ale... V tom případě dáme dva rychlý zrzouny a vyrážíme. Zrzouny na cestu. Pane vrchní! Ale to píše. Zrzounek, no. Vy jste určitě poznali v roli cyklisty Martina Zounara. Zdravím, ahoj. Ahoj. Já se na odhalím, jako. Jasně. Fuj, to je hit. To je hit, štreka.